Takže čau, právě teďko jsme v Dubaji a máme cestu na Srí Lanku a vychytali jsme levnější letenky kvůli tomu, že máme 12-hodinový přestup přímo tady. Ale vůbec nám to nevadí, protože já jsem tady třeba ještě nebyl. Takže jdeme objevit Dubaj a uvidíme, co stihneme za 12 hodin. Sunrail tady. Tak co vím jistě je to, že bych tady chtěl mít okamžitě skejta. Všude jsou mramorové chodníky, nejlepší. Dokonce i já bych tady toho skejta chtěl. Musíš mě vyfotit. To je jasný. Akorát nevím, jestli se na to fotku vejdu. No já nevím, no jako, to nejde. To je dost debilní. Tak kurva, tak velký, že tam prostě nevejdeš ani. Jsi nezali kolo. Co tady budeme dělat bez kola? To jsou dobrý věci, tyhle ty drony, ty vole. To jsou jako zajímavé. Jestli nás zavřou, tak ho to můžeš ty, jo? A proč to takhle točíš? Ale kalibruju to. Kalibruješ, jo? Jo, no, musím ho vycentrovat. To je bulíta. Docela se bojím, protože tady všude okolo jsou takový strážníci a vypadají strašně zle a všechno to tady hlídají, takže jako... Šlo to bestie. Chvíle krejza koupal. Prostě jsme uprostřed nákupního centra a je tady vedle nás žralok, mečoun a tak dál. Je tady prostě takový obrovský tunel, plný body, plný rybiček, žraloků, mečounů a tak no. Se chtějí, viď? Tak ty. A už je teplo, tak jsme se rozhodli jít na pláž a jsme u takového toho hotelu, který všichni asi znáte. Klasika. Co je studený? Rozhodla, že budeme chodit tady pěšky teď. Že prejdeme na jídlo a je, že je to prej jenom 20 minut a jsme jediní, co tady pěšky chodí. A teďko tam vpravo je Terezín. Arabský. Tak jo, dali jsme si pákistánský oběd a teďko jdeme na poslední spot turistický. A je to Dubai Frame a je to vlastně 150 metrů dlouhá věc, která je celá ze zlata. Nic mu nedávejte, možná zafrýžel. Jinak vstup pod tuhle zlatou věc stojí 5 těch jejich věcí. Nevím, jak se to teď jmenuje, jak se jmenuje? Dirhamu. A je to vstup do tady celého takového parku.
ale díky tomu, že jsme bílí, tak to máme za free, no. Takže jestli jste bílí, tak jeďte do Dubaje, protože vás pohostí všude. Musíš vysvětlit. My jsme se zeptali takového hodného pána a ten řekl, že musíme mít nějakou vyloženě kartičku, ze kterou se tam musíme dostat, a on nás tam pustil, takže... Se na něj hezky usmála a zafungovala. Jo, tak tohle to je fakt last spot už dneska, což je tahle 150-metrová brána. A teď už si tady v parku jenom lehneme a počkáme na to, až nám poletí letadlo na Sri Lanku. Takže další video už bude o tom, jak se s Luckou učíme surfovat a jak se topíme. Co, pohoda? Těžká pohoda. No a přišli jsme na to s Luckou teďko, že zpátky ze Sri Lanky máme zase 7 hodin čas na to něco tady v Dubaji nebo v Abu Dhabi objevit. Takže vy, co jste tady už byli, což počítám, že určitě někdo z vás tady byl, tak nám když tak napište dolů, na co nesmíme zapomenout, co za to stojí. Myslím si, že dneska jsme to za nějakých 8-9 hodin čistého času stihli celkem dost. A je to krutý tady. Hlavně ze vzduchu. Z drona všechno vypadá daleko líp, než reálně. Jsem rád, že mám. No nenatáhneš to mojí dvojitou bradou, to teda 100% ne. Dvojitá brada? Triple braďák. Nech toho, Davide. Jo, tohle je ze Spojených arabských emirátů všechno a vidíme se příště. Čus.